Tam prostě jako nakráčí ten člověk s tím pérem. Já to už začíná docela fungovat. Že jo? Zrovna takové chlapské drinky to jsou. A bylo tam, to byl velký titulek, jsem non-binární. To bude, panečku, tranzice na konci. To je cesta. Se snaží hovořit jménem jako lidí, který vůbec o to nestojí a který prostě nezastupují. Ale nechci si to jako dělat srandu, jo? Když ono to trošku jako k tomu... Jak jsi na to přišla? Že vlastně nejsi muž, ale cítíš se jako žena.